Moje dojmy jsou výborný, protože mi bolely záda s Helčou, když jsem začala cvičit, tak jsem nejdřív chodila na cvičení, pak jsem se přihlásila do tohohle projektu. Problémy se zádama už svým způsobem nemám, přestaly mi bolet, měla jsem hrozný problém s kotníkem, který úplně vymizel, takže jako kolena, kotníky úplně v pohodě a myslím si, že by každý to měl vyzkoušet, protože to cvičení je fakt úžasné a hlavně je to jako droga, protože když jsem začínala a řekla mi, že máme cvičit dvakrát až třikrát denně, tak pro mě hrozná představa, ale bohužel sama od sebe chodím opravdu třikrát denně poctivě cvičit.